Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám dneska tuhle kasu, jmenuje se Shopping Center a je od firmy Klein. Je to elektronická kasa pro děti, je pro děti od 3 let a vypadá docela opravdově. Jsou tu různé knoflíky, zelenina, maso, ovoce. A já myslím, že si rozbalíme a hned se na ní podíváme. Potřebujeme baterie, ty už jsou vevnitř. A tímhle klíčem se kasa zapíná a tady se dají zadávat ceny. Funguje to jako kalkulačka, například 9 plus 5 plus 8 a to máme 22 a to musí tedy zákazník zaplatit. Na spodní straně je šuplík na peníze. Tady už jsem peníze vložila. Jsou tady eura. Je jich tu docela spousta těch bankovek. A k tomu ještě umělohmotné mince. To máme všechno v šuplíku. Máme tady i ceny za zeleninu nebo za pečivo. Ty jsou dané. Například hračky jsou tu taky. Tady je knoflík s mikrofonem. Tím se může hrát, když někdo volá jinou prodavačku nebo když potřebujeme otevřít další kasu. Tady se dá platit i kartou. Ta se vkládá tady na levou stranu. K tomu je tady skener. Nejprve tenhle. Na spodní straně cena se tady mění, jak vidíte, nebo se to dá použít i jako váha. A je tu ještě druhý skener, ten se dá vzít do ruky, ale ten tedy jenom pípá. Například se to dá použít na velké balení vody, které se nevejde na pás. A samozřejmě se dají použít opravdové potraviny, jako například tenhle banán. Položila jsem ho na váhu a ta tedy váží a tenhle banán stojí 12 euro. To je tedy trošku drahý supermarket, ale takhle to tady vypadá. Já myslím, že je to hodně pěkná hračka. Dají se tam zadávat ceny, nebo jsou některé už dopředu nastavené. Já myslím, že se s tím ale bude dát asi hezky hrát na ten obchod. Jestli se vám video líbilo, dejte palec nahoru. Já se budu každopádně i těšit na vaše komentáře. Možná má někdo z vás i tuhle kasu už doma. Pro více videí navštivte můj kanál, tam můžete odebírat zdarma a já se těším na příště u Hraj si se mnou hračky pro děti.